Co to je? Ta bábovka je výborná. Krabičku chceš zpátky? Jo, to je Karolíny. Čau. Čau, čumáku. Dneska mám ovulaci. Nešlo by to třeba přehodit na zítra? Ne. Ahoj, čumáku. Za zvitek a odlik. Nezajdeme po práci na oběd nebo na kávu. Kafe nepiju, jsem daná. Já bych taky chtěla lodičku. Vemte si šlapadlo. Já nechci šlapat. Kam jdeš večer na kluši, až budeš píchat, tak včelka Mája. Trasa jako obvykle, jo. Kuzny, kejky, sněmovna, počkej, dneska ještě hrát. Sawatika. Máma by si všimla tak za 5 dní, že tam nejsem táta, tak za 2. Jseš normální? Musíš jí to říct. Nikola, co se děje? Pojedem na výlet? Sama nebo tě hodně mení, když budu mít vajíček jak velikonoční zajíček. Uvnitř každého velkého příběhu je spousta těch malých. Přitom prožíváme velmi podobné věci, prožíváme stejná zklamání, stejné frustrace, očekávání, naděje, lásky, rozchody. Někdy se cítíme osaměle a někdy se cítíme ztraceni. Že tady maluji dětský pokoj pro děti, které ještě ani neexistují. To ti přijde normální? Vypadni! Ty by se mnou někam jel? No jo, no proč ne? Kolik mám času? Ahoj, mami.